dnešním zápase jste poměrně dlouhou dobu tahali za kratší konec provazu. Čím to nakonec bylo, že se vám podařilo domácí přehrát? Těžko říct, mi ten zápas přišel zrcadlově stejný, co jsme tady předvedli v lize, že vlastně nám to bylo obráceně, že my jsme furt byli v pohodě, jenom nám utekla třetí třetina, dneska to bylo na druhou stranu, ale asi nám dlouho trvalo, než jsme si zvykli na ty parkety, ty nám dělají strašné problémy, dělali nám problémy až do konce zápasu, ale tak jsme stáli se stavu samozřejmě, že když jsme prodávali o 3-4 góly, tak jsme to stali na dvě liny a vyměnili golmana a pomohlo to. Přikládáte velkou váhu tomu, že vám domácí v podstatě nabídli možnost několika přesilových her? Pomohlo vám to ve vítězství? Takhle bych to úplně nevnímal. Co si pamatuju, tak jsme v té jedné dostali góla a zase moc gólu jsme asi z těch přesilovek nedali. Spíš bych ocenil toto nasazení a takovou tu víru, že to můžeme otočit. To bylo důležitější než přesilovky. Děkuju. Díky.